Koukejte. Tohle to Běhanko, to je východ slunce. Na zase jedním krásným alpským jezerem. Je to se jmenuje Tandberské jezero. A leží pod Mnichovem. A blízko něho je nejvyšší hora Německa, která se jmenuje Zugspitze. Takže já tě zdravím odsaď od jezera. Když se krásně vychází sluníčko ráno. A už se na tebou stěším, už za tebou zase jedu. Ha? A slibuju ti, že ti všechny tyhle ty jezera jednou ukážu. To pojedeme na krásnou túru na kole, kolem těch jezer. A ty mi zase ukážeš všechny svoje krásné údolí a řeky a lesy a tak dále, jo? Tak jo, tak hezký ráno. A pěkný Velikonoce.